Torčus, dámy a pánové, a především fanoušci studia Pixar, o kterém bude dnešní video. Jelikož mě odjakživa fascinují tzv. Easter eggs, tedy skryté narážky, odkazy a reference na jiná díla, rozhodl jsem se tedy o nadlidský úkol a pokusil jsem se dát dohromady všechny, které se vztahují k prvnímu Pixar animáku. Toy Story, příběh hraček. Věřte mi, že i když jsem dal dohromady několik desítek zdrojů a taky své vlastní úsilí, jsem přesvědčen o tom, že jsem nenašel a vlastně i nikdy nenajdu, stejně jako druzí lidé, úplně všechny skryté klenoty. Takže ten nadpis berte kapáneček s rezervou. Tak či tak jsem ale do tohle videa dal secakra velké úsilí. A troufám si tvrdit, že jde o velmi zajímavý výčet, u kterého jsem mnohdy kroutil hlavou, že mi to jako dítěti vlastně uniklo. Nebudu vás už nadále zdržovat a pojďme se do toho pustit. Hned první klenot je obsažen přímo v úvodním logu studia Pixar, které všichni moc dobře znáte a milujete. Tahle neposedná lampička se stala pixarovským maskotem díky prvotnímu 3D kraťasu z roku 1986, kde lampička se jménem Luxor Junior vystupoval. A mimochodem, o tomhle balónku bude taky řeč. Tady na zdi si můžeme všimnout hned několika kreseb nad postelí. A tahle konkrétní ukazuje Woodyho původní koncept, který však u Pixaru neprošel. Dětem totiž drzý a negativní Woody nepřišel vůbec sympatický. No, není se čemu divit. Pan Brambůrek zcela očividně odkazuje na umělce Pabla Picassa. A nebojí se to i zmínit. Tenhle záběr je na odkazy jako dělaný. Mrkejte na hřbety Andyho knih a jejich názvy. Adventures of André and Wally B. Red's Dream. Tintoy. Knick-knack. To jsou všechno předchozí krátkometrážní snímky studia Pixar. A navíc tu máme i opáčko režiséra Johna Lasetera. A pak by se dalo i říct, že kniha Smurl Smurl Twist and Twirl je referencí na Eliota Smurla, který v Pixaru pracoval na vizuálních efektech. A jako odkaz se podle mě dá počítat i dnes velmi hojně využívaná slovní hříčka Kiss My Ass. Tedy polib mi kaďák. Jen pan Brambůrek je však takovej frajer, že vás urazí zcela beze slov. Poslechněte si, co v originále říká Rex. Jde o hlášku, kterou hned několikrát zopakují postavy v prvním návratu do budoucnosti. Seržant v Toy Story byl nejenom inspirován seržantem v olovené vestě, ale dokonce jej nadaboval i stejný herec, pan Ronald Lee Ermey, který bohužel v roce 2018 zemřel. Tady už máme ten zmiňovaný míček z Luxor Junior. Mimochodem, tahle hračka se objevuje i v dalších Pixarovkách, ale o to možná příště. Úvodní záběr na Buzze a jeho dýchání zní jako sípání Dartha Vadera, nemyslíte? Mimochodem, jméno Buzze bylo vymyšleno na základě druhého kosmonauta, který se dostal na měsíc. Buzzu Aldrinovi. Woodyho přivítání je pak přiznanou inspirací úvodu do animáku z Looney Tunes. Hello. Tohle je docela meta, ale myslím, že na tom něco je. Tak schválně. Buzzova vesmírná loď kapáneček připomíná tehdejší design pro Budvar, pivo. A pak nastane chvíle, kdy Woody v originále řekne Buzzovi místo like deer, like the beer. Beer je anglicky pivo a navíc se spiklenecky podívá do kamery hned, jak tohle řekne. Okay, then, Mr. Lightbeer. Prove it. All right, then I will. Light beer. All right, then I will. No, tady si tvůrci dovolili pro rodinný film skutečně vykutálenou srandičku. A znovu Star Wars. Snad nejsem jediný, kdo tam slyší R2-D2. To infinity. A tadyhle už vidíme samotného myšáka Mickeyho. Plakát I Want You má samozřejmě jasný předobraz k jednomu z nejslavnějších verbovacích plakátů strýčka Sama do armády. Rexův řev snad netřeba komentovat. Tahle scéna je pěkným pomrknutím na oblíbenou komiksovou sérii The Far Far Side, která se mimochodem odehrávala ve westernovém prostředí. I'm Woody. Howdy, howdy, howdy. I'm Woody. Howdy, howdy, howdy. Scéna, kdy Woody vypne Buzzovi helmu, se až nápadně podobá scéně z Total Recall. Tahle
akční pasáž je téměř totožně nasnímaná jako ikonický úvod prvního Indiana Jonese. A zase se vracíme k prvnímu kraťasu. Lampa, která Baze vymrští z okna ven, je červeně přetřený Luxor Senior. Každý, kdo se vyzná v popkultuře, musí vědět, že tenhle zvuk posloužil více jak stovkám filmů. Jde o hrdelný křik zvaný ve zvukové kultuře jako Wilhelm Scream, pojmenovaný po herci, který jej prvně udělal. Andyho máma vlastní auto, jehož poznávací značkou je A113, což odkazuje na klubovnu umění, ve kterém původní zakladatelé Pixaru studovali. Tenhle easter egg se podobně jako míč a lampička objevuje ve více filmech. Vidíte tu reklamní ceduli? V době vzniku tohoto filmu ještě o easter egg úplně nešlo. Ovšem pozdější filmy značku Dinoco ukazují ve velkém. A jde samozřejmě taky o název společnosti z prvních aut. Že by další reference na Star Wars a stavění Hvězdy smrti? Emperor Zurg has been secretly building a weapon with the destructive capacity to annihilate an entire planet. No a aby jsme nenaštvali Trekkies, fanoušky Star Treku, musela následovat scéna s ikonickým pozdravem od vulkánce pana Spocka. Jo, a tady má Buzz na zadku vytištěnou Disney značku. A je to tady, máme tu slavné auto Pizza Planet, které se objevuje takřka v každé Pixarovce. Strážci u vstupu do Pizza Planet mohou, ale nemusí být referencí na Battlestar Galacticu a rasu Cylonů. Následuje replika, která pochází ze snímku Připoutejte se prosím. Odkaz na slavnou hororovou pasáž s vyklubáním prvního vetřelce. A tady je snad reference na blízké setkání třetího druhu, nemyslíte? Jo, a tady je pěkně schovaná grape soda, jejíž odznak později vidíme i ve Vzhůru do oblak. Na tašce máme napsáno Julie McBarth has cooties, což je přiznaně věnováno Julie McDonald, jedné z editorek filmu. Tahle šílená sidová hračka s pavoučími nožkami byla údajně inspirovaná snímkem Eyes Without Face. Na druhou stranu tu pak máme zřetelnější poctu, která se týká ruky z Adamsovic rodinky. Sidův proslov a neb další odkaz na Star Wars. Where's the Rebel base? Where is the Rebel base? Pamatujete, kde měl Buzz značku Disneyho? Že by nějaká tajná válka mezi ním a Pixarem? Koberec v Sidově domě má pak stejný, no dobře, možná spíš podobný vzory, který má ten, po kterém projížděl malý Danny ve snímku Osvícení. Pixaři se mimochodem netajili tím, že Sidův charakter byl inspirován Jackem Nicholsonem ve stejnomenném snímku. Jinak to, že Sid má tričko připomínající Punishera, snad netřeba připomínat. Hláška, kterou Woody řekne při útěku, je referencí na čaroděje ze Země Oz. A už v prvním filmu vidíme odkaz na Alův obchoďák, do kterého se ve druhém díle naši hrdinové podívají. Slečna Nesbitová je postavou z kultovních Monty Pythonů. Sidova krabice s nářadím nese název Binford Tools. Stejně se jmenovala společnost, které spolušéfil Kutil Tim, a.k.a. Tim Allen, který Baze namluvili v originále. Tohle je hodně pěkná podsta. Dobře, tady vás snad nemusím přesvědčovat. Jasný odkaz na zvukové efekty Kačera Donalda. Vojáci vycházející z bahna jsou inspirovaní snímkem Apokalypsa a následně i snímkem Noc oživlých mrtvol. Tahle creepy scéna, ve které Woody vyděsí Sida svou super otočkou hlavy, vzdává hold ikonické scéně z Vymítání ďábla, kterou si ale každý z vás musí povinně najít, neboť já ten film nesnáším a nechci u editování tohoto videa brečet nebo se třeba se strachy. No a na závěr jsme svědky toho, že Molly vážně miluje Hakuna Matata z Lvího krále. Jo, a tady je Huba Buba. OK dámy a pánové, navíc se už fakticky nezmůžu. Doufám a vlastně chci věřit, že se vám tohle video líbilo a že se vám prozradil něco, co jste doposud vůbec netušili. Každopádně mi věřte, že to dalo kupu, ale fakticky kupu práce. A proto vás chci strašně moc požádat, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ho šířit, sdílet,
komentovat, palcovat, doporučovat ho všem, na koho narazíte, abych fakt věděl, že to má smysl a chcete náš šup v podobě dalších pixarovských snímků. Nejvíc mě samozřejmě těší ty komenty, takže na ně prosím nezapomeňte. No a kdo ještě neodebírá, tak to prosím pěkně učiňte a napravte to. Já pevně doufám, že se vám tohle video líbilo a že mi to dáte náležitě vědět. A taky doufám, že se uvidíme nebo uslyšíme zase u nějakého příštího videa. Mějte se parádně.